Připravili jsme si pro vás hip-hop sestavu, takže doufáme, že si s náma zatančíte a my jdeme rovnou na to. Takže první osmičku začínáme pravou nohou dopředu a jdeme raz a dva a teďka otočku, tři, čtyři, pět, šest a podkopneme nohu, sedm, osm. Další osmička je, že čtyři doby děláme takhle bokem do strany. To opakujeme čtyřikrát a potom tenhle krok a ten děláme dvakrát jednou na každou stranu. Takže tyhle dvě osmičky si zkusíme napočítat. Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Začali jsme tady tenhle kroku a teď pravou nohou přešlápneme a uděláme hop a bum, slide, bum. A teď jdeme rukama a pravou nohou bum, ca, bum, a, bum, a. Skončili jsme tady a teď jsme u kroky do stran s ramenama, takže raz a dva, tři a čtyři, pět, šest, sedm, osm a zakončíme. Překřížíš, otočíš. A to je konec. Teď si to zkusíme celé na počítání a potom na hudbu. Pět, šest, sedm, osm, raz a dva, čtyři, pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, krok, bum a, hop, a, ruce a, bum, ramena, ramena, bum a, vlna, vlna, skok, točíš. Doufáme, že jste si s náma zatancovali a že se vám to líbilo a mějte se krásně.